Občané Litomyšle i návštěvníci města se v současné době musí vypořádat se třemi uzavírkami v dopravním systému. Největší komplikace působí uzavírka na dolním konci Smetanova náměstí na křižovatce před budovou České pošty. Zde se staví zpomalovací retardér. Pro chodce bude znamenat bezpečnější provoz, řidiči ale z žádného objíždění radost pochopitelně nemají. V podstatě je Smetanovo náměstí v současné době příjezdné pouze od světelné křižovatky. Odbor místního hospodářství registruje určité problémy, které se v rámci dopravy města vyskytují. Je to například levé odbočení ze silnice 1/35 směrem do centra. Vyskytly se i připomínky obyvatel, že by tam měl být signál tohoto odbočení. Myslíme si ovšem, že toto prodloužení signálu by natolik zbrzdilo nebo omezilo výjezd z města, že by to nebylo dobré řešení a že pro dopravu města je daleko lepší zdržet vozidla na silnici 1/35 než riskovat zahlcení křižovatky u Wagnerů. V rámci aktuálně probíhajících prací došlo také k uzavření výjezdu z ulice Havlíčkovy do prostoru Smetanova náměstí a po několika měsících se opět uzavírá Jiráskova, kam nebude možné přijet ani z ulice Mariánské. Po celou dobu uzavírky navíc nebude obsluhována zastávka autobusů městské hromadné dopravy na Smetanově náměstí. Tato uzavírka by měla trvat zhruba do 10.5. po dnešním jednání kontrolního dne přímo na staveništi. Máme docela pozitivní zprávy, že bude zřejmě dost podstatně zkrácena. Uzavírka křižovatky u budovy pošty je nutná pro dokončení předláždění ulice Jiráskovy, které začalo ještě minulý rok, ale hlavně se celá plocha křižovatky zvedne na úroveň okolních chodníků, čím se tato část Smetanova náměstí stane bezbariérovou. Pokud jde o parkování, zůstanou před poštou zachována 4 pohotovostní podélná stání. Druhá litomyšlská uzavírka je od 1. dubna v ulici Na Lánech kvůli výstavbě nové kanalizace. Jde o úsek od křižovatky s ulicí Lánskou po křižovatku se Sokolovskou. Dále se uzavírka týká silnice 3/36/016 od křižovatky s ulicí Na Lánech asi 300 metrů směrem na Kornice. Stavební práce i zde znamenají omezení městské hromadné dopravy. Dočasně byly zrušeny zastávky u Babky a vodovody. Uzavírka je plánována do 30. května, ale o letních prázdninách se bude pokračovat. Poslední uzavírka, se kterou je potřeba v Litomyšli od začátku dubna aktuálně počítat, se týká části Nedošín. Postupně zde bude docházet k úplným uzavírkám místních komunikací tak, jak se bude ve 30-metrových úsecích pokládat nová kanalizace. Po dobu stavebních prací bude zrušena autobusová zastávka Vertex a zastávky přímo v Nedošíně se přemístí na druhý břeh řeky Loučné.